Tak jo lidi, je čas, no. Tak dobrý. Tak jedem, počkej, do prdela jsem chtěl sprintovat shiftem, to je špatný. Ona je strategie, že si... Jaký reset? Proč reset? Mám vytvářet furt nový světy, dokud tam nebudu mít vesnici. No to mě posar. Ježiši, už teď mě to nebaví. Pane bože. Víte co lidi, já si to zahraju posím, mě to nebaví tady furt brát ty resety jak kreten, ty vole, furt dokola. Hledat vesnici jak kokot. Takže já si to udělám posmí, najdu si vlastní jídlo, najdu si vlastní prostě železo. Pochybuju, že mi to bude tím, že nenajdu vesnici trvat tak dlouho. Já se to chci naučit, aspoň trošičku, a ne prostě se snažit o světový rekord hnedka, Jesus. No. Já to posral. Tak dívejte, už mám kamery krumpáč a je uběhla jenom jedna minuta. Nejsem já god... Ty kokos, tam to vře. Oni přidali nějaký zvuk jinej. Okej. Dobrý, máme lávu. Máme železo. A co ti mají vodu? Já mám snad už všechno, co potřebuju. Prej nějaký vesnice, vole. Jeskyně, dobrý. Já... Do prdele, tady se mi to nelíbí. Máme tu vodu chci, a chci jít to všechno železo. Tohle je speedrun na jistotu prostě. Tak, oh můj bože. Chci maximalizovat prostě šanci, že se nestrapním. A vidím uhlí, je to tam, to potřebuji. Jediný, co mě chybí teďka, tak je to jídlo. To legit jediná věc. Nemáš flint, nemám flint. Kurva, fix, já myslím, že to dělá z uhlí vlastně. Ne, já vím, jak to udělám, ty vole, to udělám Minecraftový profík, to budete čumět, jak kdyby opad dostal unban. Holy fuck, až to uvidíte. Máme vodu a teďka vypečem z toho ten portál, jak se to dělá. Takhle, ne? Takhle dám vodu na to. Teď se to... Jo, a teďka... Jo, to už je asi dost, hele. Tak, teď tu vodu vezmu a dám ji takhle. Dělám to dobře, nevíčeho se smějete, kurva! Tak. Ne! Je to tu lávu všechno... Nechte bejt můj lávu. Tak. Vedle. Okej, teď potřebuju jenom... Asi tady nikde nebude ten, co? Tady nikde nebude... můj bože, já budu muset udělat schody. Okej, jsem zpátky. Já snad nějaký jídlo. Jak to poznám? Na to asi... Bundo. Co? Tady kraftkon nějaký nebo... Děti jeblí! Okej, stejně to byl špatný run. Aha, okej, rozumím. Tak jo, tohle je ten run, čete. Takže, cože potřebuji těch vesničanů, krásný jídlo, že? Chest. Kolik těch postelí potřebuji? Počkej, já mám sedlo. Čuráku. Herdine has made the horse. Jo. Okej, jedu na koni. Okej, tak jo. Tak já vám ukážu, jak se získává free železo. Do piče, já mu udělal schody, kurva, jsem věděl, že to bude chyba. Fuck! Do prdele! Tak, teď jsi žvajzl.
OK, mám dost železa. Potřebuji už jenom flint, ne? Jak se získá flint? OK, mám flint. Mám flint. Mám 7 obsidiánů. Potřebuji... Potřebuji to lávový jezírko. Kde je ten kuň? Tam je trocha lávy ve vesnici, plus máš obsidiany. Kde? Já jsem se ptal, kde je ta láva. Samozřejmě, že vím, kde mám obsidiany. Kdybyš si neviděl, tak ty obsidiany máš inventář. Možná by bylo jednodušší než tady, je to kovárna, ne? Oh shit, měl pravdu ten chlapec. Jsou tam jen do dvou kýblů, no to jo, to je pravda, ale tak zbytek mám obsidiány, takže... Pohoda, boj. Chest. Crafting. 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 Drž píču. Crafting. Crafting. Why are we still here? Just to suffer. Co pak, Míško? Cože? Pavouk? Tak, kde je ten portál? On tady hoří. Já už nemám tu lávu. Do píči! Tady to jezírko asi potřebuju, no. Myslíš jste, že nechceš reset? Já, hej, jak dlouho tu vesnici budu hledat ještě znova? Ta váva tady bude poblíž někde. Já se tady nesnažím o světový rekord, já se to snažím dohrát ten Minecraft. Já jsem ho solo ještě nikdy nedohrál, OK? A? Bubli, bubli. Jseš takový čurák, kde to je fakt drž... Skurvejče! Zajebu tě! Výborně. Tak, znova. Crafting. Dobrý, v pohodě, vyšlo to akorát. Tak, hurá do nedru. No, já jsem malej trochu. Já jsem fakt udělal ten hranatej ste... O můj bože! To je všechno... Jo, dobrý, uf. Uf, dobrý. Ty vole, tady máš přímo i vodu. Takže ještě jednou. Že bych... No, tak. Hovno. To není možný tohleto. To se nestalo, ty vole. To už fakt není možný. Ty pičo, já jsem to v té vodě neviděl. Tak. O můj bože, to ne. Prosím, ať už to skončí. Nevěřím. 20 minut a jsme v Endru. Herdine has made the advancement. We need to go deeper. Ano, přesně tak. Crafting. Stop. Cože? Já si potřebuji udělat něco zlatýho hnedka, co? Vyspí se.
Jo, jo, určitě, určitě. Tak určitě lidi, to si zkoušejte u někoho, kdo hraje Minecraft poprvý. Já nejsem retard. Nebo ne, takhle, nejsem úplnej začát. Co se děje? Tak, krma. Crafting. A teď mě daj pokoj, že jo? Třebuju nějaký bloky, kterýma budu označovat cestu k portálu. Lol, to je šít jak svině. Výpohej, od někoho jsem dostal subíka, tak díky heru. Je skurvený. To skoro poslal do lávy. Je fakt hustej seed. Herdine has made the advancement. Those were the days. Je to ta fortka, není? Ne, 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 zůstaň. Block of gold. Tohle je zlato. Vy jste takový kurvy, ty vole. Aha, aha, už vás chápu, sorry. Už vím, co myslíte, jdu šlohnout jejich zlato. Zlato je důležitý, protože oni to... Počkej, já to musím železným krumpáčem, kurva drát. Proč si ten crafting table neberu s sebou? To je... Počkej, já jsem vyhodil to jídlo. Já jsem vyhodil ty... Tak ten chleba jistě tady někde dole bude, ne? Ne? Aha, tady mám chleba. Aha, já jsem vyhodil ty bloky. Někdo psal, že jsem vyhodil chleba, tak ty vole. Proč ten chat čtu? Au. Zase na další kolo, bratři a sestry. Zase jsem si nevzal ten krafťák, já jsem amatér. Pane bože. Ok, enderperly bychom měli, tady je piglinu jak nasranej. A zlata mám taky hodně, ale najít tu fortrisku jenom, no. Herdine was...